Vzhledem k tomu, že jsem takzvaný unboxingový amatér a neumím natáčet v jednom kuse video tak, aby se otočilo na mě a poté na zásilku, musím to provést ve dvou samostatných videích. Jak vidíte, zásilka je od jedné nejmenované společnosti, která se asi z nějakého důvodu rozhodla mě sponzorovat, nebo nevím, proč mi zaslali tuto zásilku. Je to A3 Sport, takže jdeme na to. Musíme opatrně postupovat nožem, abych zásilku neroztrhl. No, vidím tam něco. Ne, opravdu, je to to, co si myslím? Je to takzvaný Jirkův nátělník. Ano, skutečně, jedná se o Jirkův nátělník. Je to tak! Je to slavný Jirkův nátělník. Ježišmarja, s něm udělám parády na plovárně. No musím si vyzkoušet, jestli to je moje velikost, ale vypadá to skvěle. Vypadá to skvěle, vzhledem k tomu, že dnes se chystáme s kamarády a s Jirkou na Prahu, takzvaně na tah, tak možná si tento kousek vezmu dnes večer do dlouhé na sebe a požádám svého přítele Jirku, aby mi tento krásný nátělník nejmenované značky podepsal. No je to velké překvapení, přátelé.